Jsem já. Není tady? O tak, ty říkám, to jsem já. Ty vole. Přesně to jsem říkal, jestli není tam, on střelí mě. No. Tady byl Vojta u sloupu, ale já nevím, jestli jí dostal nebo ne. Bum. Udělal jsem na něj bum, nevím, co teď dělá. A kde je? Kouká na mě. No dobrý, no, to je. Tak dík, no. Kurva, já tě nechal, že já jsem nevystřelil. To si děláš prdel. Jo, to se neměl kam naplíst, ty vole. Jak tam nabíh ten druhej, ne? Hnedka ho vyběh, ty vole. Já neměl názovního píča, jsem přebíjel. Kurva, došly kuličky. Proč se na tebe schovávat, svině, vole?
Václav úplně napravo. Kurva, ta pleskla. Hrajem proti sobě, ne? Ty jdeš tam odsaď? No. No, tak, tak ji máš? Dobře, nestřílej ty čuráci. No střílej, já jsem proběh. Ťuk. Ty vlastně jsou čuráci. On střílel, ale netrušil. Já to prodám. Ty vole, Václave, vole, tak vy jste normální čuráci, vole, to je hele. Proč to necháte proběhnout, ty vole? No tak to zřešíme, píčo. Ondro, nalevo! Píče! To byla výměna. Já se ještě to dostal za ještě jednou. Ty píča, štípe to od toho, ty vole, ne že ne? Tak mi to vrátil, Mariane. Počkej. Můžem. Pleskla mi, jau, jau, ta štípla.